Dovolte mi vás přivítat na přednášce konané v rámci třetího ročníku festivalu Noc fakulty. Naše pozvání přijala vrchní státní zástupkyně paní doktorka Lenka Bradáčová, která bude mimo jiné mluvit i o důležitosti budování důvěry v právní stát. Své dotazy na paní doktorku můžete psát na stránku besttalk.cz, kde kód našich přednášek je Noc fakulty. A ty nejzajímavější nebo nejvíce lajkované dotazy paní doktorka na konci přednášky v rámci diskuze zodpoví. Takže paní doktorko, předávám slovo. Děkuji, dobrý večer. Tak když jsem sem šla, tak jsem si říkala, je to obrovská místnost, tak 10 lidí by tam mohlo být až 15. Když jsem přicházela do té místnosti, tak jsem viděla, že to bude poněkud jiné. Děkuji vám, že jste na této přednášce. Předpokládám, že ve 20.30, tedy 20.28 až 29 odejdete na profesora Kyselu, kam bych chtěla jít taky, ale protože je ta přednáška celou hodinu, tak já tady na rozdíl od vás budu muset setrvat. Já jsem si tu přednášku, když jsem si ji připravovala, tak jsem chtěla, aby to bylo trošku něco víc než jenom odborné téma. Než jenom odborné téma, které se bude dotýkat procesu nebo hmoty trestního práva, což ode mě očekáváte jako od představitele trestní justice, to znamená státního zástupce. A protože se dlouhou dobu zaobírám i tématem důvěry, etiky ve vztahu k justici, mediálnímu obrazu justice, mediální prezentaci justice, tak jsem si říkala, že i tato doba, kdy včera jeden ze studentů na přednášce mi říkal, paní doktorko, nezdá se vám, že se doba chvěje, že se společnost chvěje. A byl to velmi zajímavý s ním rozhovor a myslím si, že ten příměr byl velmi trefný. A když se doba chvěje, tak je potřeba mluvit nejen o trestním právu procesním a hmotném v jeho formální podobě, ale je potřeba zmiňovat i některé hodnotové záležitosti, které se k justici váží, váží se k institucím a váží se vůbec k právnímu státu a v důvěru v instituce právního státu. Když se podíváte na dnešní dobu, pro vás je prostor internetu, prostor sociálních médií naprosto přirozenou záležitostí. Já si stále více a více vzhledem k sociálním sítím uvědomuji, že jsem stará. A to, jako říkám, bez jakéhokoliv patosu. Protože když začnu přednášet o kyberkriminalitě a kyberšikaně dětem na základní škole, tak v té chvíli jsou všichni na datech. Když se zeptám, kdo na datech není, tak se tam objeví možná jedna ruka, protože ten den zrovna rodiče zabrali mobil. Ale když se podíváte na to, jak i tahle ta generace nejmladší 11-12 let se dneska pohybuje v tom prostoru internetu, v těch různých vrstvách, které internet nabízí, tak vám vyjde z výzkumu, že je to až 9-10 hodin denně. Pak se můžete ptát, kdy ty děti spí nebo kdy vy spíte. No ono to není tak, že byste tam byli celých těch 9 hodin, ale protože prostě mladá generace a ta nejmladší generace o to více používá těch forem příjmu elektronické informace několik najednou. Píše něco na Instagram, vedle toho poslouchá něco z YouTube, vedle toho připravuje nějakou prezentaci, čte si na čtečce a všechny tyhle ty platformy vlastně ten výzkum napočítává každou zvlášť a potom se vám teda napočte ten počet hodin, který jsem uvedla. Co to ale znamená? Že ty informace dneska se na nás valí úplně odevšad, valí se na nás i z toho internetového prostoru. Ten internetový prostor, přestože je pouze odrazem reálného světa, není to vůbec nic jiného, to není nějaký fiktivní svět, který by existoval paralelně vedle našeho světa reálného. To, co tam vidíte, je pouhým odrazem naší reality a našich reálných projevů v reálném světě. Ale zatímco se umíme vyrovnat s těmito projevy v tom reálném světě, tam dost někteří z nás méně, někteří více, vědí, která pravidla se musí dodržovat, která naopak při jakém porušení budou sankcionována, tak jakoby si přestali uvědomovat, že stejná pravidla musí platit i v prostoru elektronické informace a internetovém světě a najednou jakoby mnohem odlehčeněji a rozvolněněji se stavíme do toho prostoru internetu a to, co bychom někdy neřekli v rámci projevu před 10 kamarády s přízněnými osobami, najednou pustíme do éteru na miliony lidí. A i s tímhle justice musí pracovat. Nejen při tom, když postihuje takové jednání v rámci nenávistných projevů, kriminality, která
se dotýká právě šíření nenávisti, vyvolávání násilí proti různým skupinám obyvatelstva, ale musí si to také uvědomit ve chvíli, kdy sama sebe prezentuje a nabízí informace veřejnosti, respektive snaží se veřejnost informovat tak, aby si ta mohla udělat reálný obraz o tom, jak justice pracuje, jak vlastně justice funguje, jaké má výsledky. Já, přestože v té prezentaci je ten výsledek někde před koncem, tak vám tu otázku dám na začátek. Můžete si o ní část té prezentace, té přednášky přemýšlet a pak uvidíte odpověď. Při znalosti všech těch informací, které se na vás z internetu denně valí, při tom množství, které máte, si zkuste udělat odhad v této chvíli, jak dlouho trvá trestní řízení v České republice. První informace, jak dlouho trvá přípravné řízení, to znamená od okamžiku, kdy policejní orgán zahájí úkony trestního řízení, začne věc prověřovat, do konečného rozhodnutí státního zástupce ve věci. To je ta část přípravného řízení. Sami si udělejte svůj odhad. Ročně pošle státní zastupitelství k soudu kolem 70 tisíc věcí, takže pohybujeme se v takovéto množině. A z těch 70, 80, někdy 60 tisíc věcí si zkuste odhadnout, jak dlouho trvá přípravné řízení. A pak ten druhý odhad, jak dlouho trvá řízení před soudem. To znamená od nápadu věci soudu do pravomocného rozhodnutí ve věci. A druhá otázka, na kterou také najdeme potom odpověď ke konci té přednášky, je, jak tedy úspěšné je státní zastupitelství při podávání obžalob. To znamená podle vás, kolik procent obžalob skončí, procent věcí, to znamená obžalob podaných v konkrétních věcech, skončí pravomocným zprošťujícím rozhodnutím. Tak, teď si o tom můžete přemýšlet. Když se podíváme na dnešní ten svět, který podává informace, tak si justice musí uvědomit, že přestože je velmi konzervativní, přestože je, což je ale znak, který je spíše výsadou, než něčím, co bychom měli úplně potlačovat, ale nemůžeme být konzervativní úplně ve všech aspektech. Je konzervativní, je složitá, je formalistická, což se neslučuje se způsobem podávání informací v této době. Když se vás tady zeptám, kdo používá Facebook, tak to už jako, to je prostarý. Instagram. No, a teď já si moc dobře neumím představit, jak justice prostřednictvím Instagramu bude prezentovat své výsledky. Jestli tam bude fotografie smějícího se, obviněného, jakože vyhrál, a vedle toho bude plačící státní zástupce, anebo to bude opačně, a vy si podle toho uděláte názor, jestli tedy ta kauza skončila úspěšně nebo nikoli. Takže pro justici, která musí informovat v celém kontextu, je tento způsob informování pro ní velmi složitý a musí hledat způsoby, jak teda tu informaci předat, tak, aby si veřejnost uměla udělat objektivní představu, ale těmito moderními prostředky. Když se podíváte kolem sebe a čtete si denně titulky, já to dělám taky, nejsem na sebe moc pyšná, přestože si každé ráno řeknu, nedělej to, přečti si i ten text, tak si sjedu všechny titulky, to také uvidíte potom, co to znamená číst jenom titulky, i o justici číst jenom titulky. Přečtu si všechny titulky ráno a řeknu si, tak jsem informovaná, prožiju si hezký den, ten zbytek. No, je to přesně o tom, že my jsme vlastně nahradili tu samotnou informovanost tím, že chceme mít jenom pocit, že jsme informováni. A s tím pocitem, že chceme být informováni, když si jedeme všechny ty titulky, tak si prožijeme hezky zbytek toho dne. Ale už neověřujeme ty informace, které se takto dozvídáme často v jiných zdrojích, analyticky je nespracováváme, nedohledáváme výsledek takových věcí, což je samozřejmě pro justici taky velmi obtížné, když se podíváte na to, jak justice pracuje a v těch nejzávažnějších věcech skutečně je trestní řízení dlouhé. To na několika těch nejzávažnějších věcech, to se s vámi jistě nebudu o to přít, tak najednou ostatní informace přehluší ten výsledek a jakoby to vyzní do prázdna. A v tomhletom mediálním světě, takzvané postfaktické doby, o které se hodně mluví, je zpochybnit instituce navozením pocitu jejich neúspěchu nebo jejich nepotřebnosti je velmi snadné. Líní jsou, málo pracují,
moc prošťujících rozhodnutí. A já se ptám, co je málo, co je moc? Co to je za pojmy? Skrývají se za nimi data? Já chci ta data. A o těch datech můžeme vést debatu. Ale vždycky málo, hodně. A když se něco vyvrátí, tak zase není potřeba. Chtějte slyšet fakta. Získat si a udržet důvěru. Získat si důvěru je obtížné, udržet si je ještě obtížnější. Protože samozřejmě to už chce nějaký proces, to už chce nějaký stabilní výkon, kterým si tu důvěru můžete udržet. Prezentovat jednoduchá řešení na složité problémy je velmi snadné. Zařídíme, uděláme, pomůžeme. Já se ptám jak. Skutečně složité problémy řešit je potom obtížné. Veřejně lhát je také v dnešním světě snadné. Poznat lež je velmi obtížné. Ještě více pro tu generaci, která byla zvyklá většinu svého života, že informace, které přijímá, takzvaně z veřejných sdělovacích prostředků, o nich se nepochybuje, ty jsou pravdivé. A teď to množství informací, to je to kritické myšlení, o němž se mluví, my bychom skutečně měli podrobit nějaké naší kritické úvaze a rozlišit mezi informací validní a tou druhou. No a teď samozřejmě, kolik z nás je ochotno hledat obtížná cenná řešení ve chvíli, kdy si ráno sjedeme ty titulky a cítíme, že jsme informováni. Když se podíváme na ta trestní řízení, tady to vy teda vidíte, tak se podívejte, kdo jste měl správný odhad. Počet zproštěných věcí je uplynulých 10 let mezi 4 a 6 procenty. Délka trestního řízení pro rok 2018 je 69 dnů přípravného řízení, 179 dnů řízení před soudem. Řekněte mi, kdo jste měl odhad na kratší délku nebo tuto délku? Ve vztahu ke zprošťujícím rozhodnutím, kdo jste se trefil aspoň pod 10%? Tak. A já se ptám, jak je možné, že tak malé množství z vás, respektive jednotková čísla, mají informace o tom, aby se uměli alespoň trefit přibližně? To není váš problém, to je problém justice. To je problém prezentace těchto výsledků a problém, s nímž se ta justice musí vypořádat a musí umět tyto výsledky prezentovat. Důvěryhodnost je samozřejmě významná hodnota profesní etiky, ale platí ve vztahu k justici v demokratickém liberálním státě, že justice je tak silná, jak silná je důvěra veřejnosti ve vztahu k justici. Pokud veřejnost justici věří, pak je justice silná. Samozřejmě proto, aby veřejnost věřila justici, tak většinou si tu instituci, samozřejmě veřejnost, spojuje s personami, s tím personálním obsazením justice a s výsledky, které ta která instituce má. Když se podíváte, co to vlastně pro státního zástupce ta důvěryhodnost znamená, nebo respektive jaký má dosáhnout, tak už jenom hodnota, nebo respektive důvěryhodnost jako jedna z hodnot profesní etiky se objevuje v profesním kodexu, etickém kodexu pro státního zástupce. A teď ta důvěryhodnost se váže nejen s tím úzkým výkonem profese, ale váže se samozřejmě i s osobním životem, s veškerým počínáním státního zástupce. A víra státního zástupce v jemu svěřené poslání posiluje důvěru veřejnosti ve státní zastupitelství. A tady platí, že v okamžiku, kdy má neúspěch, respektive problém má jednotlivec, jeden státní zástupce, jeden soudce, pak se promítá celý ten neúspěch a to snížení důvěry v počínání justice směrem k celé instituci. Takže to nedá se mluvit o tom, že to je problém pouze toho jednotlivce, je to problém justice. A samozřejmě se všemi excesy, které se také v justici objevují, to jako bylo by asi velmi zvláštní, pokud by se za posledních 30 let neobjevili mezi státními zástupci a soudci i lidé, kteří se dopustili excesu. To by také zasloužilo po té pozornosti a bylo by to zvláštní, protože pokud v jiných profesních skupinách se s tímto potkáte,
tak byste si měli potom klást otázku, jak je možné, že to v této profesní skupině není. No tak pak si můžete odpovědět, že jsou to teda fantastičtí lidé, kteří nikdy neudělají chybu a nedopustí se excesu, anebo systém nefunguje, protože není schopen ty chyby odhalit a reagovat na ně. Ať už se to jedná o chybná rozhodnutí, nebo až jednání, které je na hranici kriminálního činu, anebo se jedná o trestný čin. Ano, justice má mezi sebou, nebo měla mezi sebou takto i takové, kteří se dopouští excesů. Byli i soudci, kteří byli ve výkonu trestu, jsou soudci, kteří jsou před soudem pro trestné činy, byli státní zástupci, kteří byli ve výkonu trestu, jsou i státní zástupci, kteří figurují v pozicích obviněného v trestním řízení. To, že média jsou hybná síla, to je v dnešním světě tedy nespochybnitelná záležitost. A proto se justice musí snažit budovat důvěru veřejnosti i prostřednictvím médií. Když se podíváte na ta základní fakta, tak z nich ta justice se musí poučit a musí z nich vycházet při prezentaci svých výsledků, tak bulvár se již od 19. století soustřeďuje po vzoru reklamy místo úsudku na vášně. Ve druhé půlce 20. století jsme podlehli přesvědčení, že něco se dozvědět může být zábava a ne práce. To je to, jak si jdeme ty titulky. 21. století se díky technologiím marketingově vrhlo na rychlost. Toto pojetí stojí na zjištění, že většina občanů se nedokáže soustředit déle než 3 minuty. A teď do těch 3 minut sdělte, že státní zástupce podal obžalobu na 10 obviněných pro různé trestné činy, teď je tam nepřímé pachatelství, respektive účastenství, to už nikdo nechápe, už jsme po 4 minutách. A teď ještě, jak to dopadlo. O to už nikdo nevidí. Ale jednodušeji to mnohdy nejde. Myšlení je nahrazeno předem připraveným sloganem a pozornost médií je upřena na teď. A to je pro justici problém. Protože všechny procesy v justici jsou delší než teď. Veřejná žaloba, jejímž představitelem jsou v České republice státní zástupci a prezentuje ji státní zastupitelství, je tedy úřad, který jménem společnosti a ve veřejném zájmu zajišťuje aplikaci práva v zákonem vymezených případech. Jasné. A teď vidíte tedy instituce, která má velké množství povinností, ale také velké množství pravomocí. Vedle trestního řízení jsou to i netrestní působnosti, kterých dnes je přes 100, což veřejnost mnohdy ani neví. A ve všech těchto působnostech vykonává státní zastupitelství pravomoc. A o všech by mělo umět informovat a mělo by u nich informovat, umět přesvědčivě, tak, abyste příště v tom průzkumu obstáli. Zkratkovitý, jednoduchý popis vymáhání a aplikace práva vede velmi často k nedorozumění. Předávání zkreslených informací na hraně polopravd a rozhodně nepomáhá zlepšení právní kultury. Ale vejít se do těch 3 minut je problém. Pravda pak také ale je, a proto si můžeme klást otázku, jestli jsou média spravedlivá k justici, jsou k justici stejně spravedlivá jako k jiným oborům lidského počínání. Já si umím představit, že fyzikovi se do těch 3 minut taky velmi jako špatně se vejde, takže to není jenom ve vztahu k justici, ale justice je často formalistická a nesrozumitelná. A to, co si musí řada našich kolegů ještě do budoucna uvědomit, a tam máme rezervy, že v případech, kdy soudci a státní zástupci rozhodují ve věcech, které jsou pod drobnohledem novinářů, veřejnosti, nebo o které se veřejnost zajímá, které se dotýkají veřejného zájmu ve vztahu často k úředním osobám, k představitelům jiných mocí ve státě, takže tady nepostačuje pouze, že ten soudce nebo státní zástupce vypracuje písemně rozhodnutí a celé veřejnosti sdělí a vás odkazují na to písemné rozhodnutí. Tady musí obě profese si uvědomit, že to je ten okamžik, kdy státní zástupce i soudce musí odkrýt tvář, musí být vidět a musí veřejnosti přesvědčivě zdůvodnit, proč takové rozhodnutí učinil a vysvětlit ho srozumitelně. To, jestli se většina veřejnosti s obsahem toho rozhodnutí stotožní, to je druhá věc. Často se do trestné činnosti, respektive do vyšetřování a řízení před soudem, potom o rozhodování o těchto deliktech, které se dotýkají veřejně činných osob, promítá řada emocí.
Jo, racionalita jde stranou a často se tam promítají emoce, protože se tam promítá ten pocit buď nějaké sympatie nebo antipatie k té úřední osobě, která před tím soudem stojí nebo která je prověřována. O to více, když je to představitel státu, který byl například zvolen mým hlasem. Tak o to více se vlastně, je to tam ta diziluze z toho, koho jsem tedy zvolil, jak jsem se choval, a ty sympatie a antipatie se tam projevují mnohem citelněji než v jiných trestních věcech. Když se podíváme i na mezinárodní dokumenty, tak zmíním to jenom velmi krátce. Není to nic, o čem bychom tady, co bychom tady vymysleli v České republice, ale evropští prokurátoři napříč celou Evropou si jasně uvědomují, a vidíte tady už rok 2014, a jsou veřejní žalobci přímo nabádáni, aby pravidelně informovali veřejnost prostřednictvím médií o své činnosti a svých výsledcích. Měli by usilovat svou činností o transparentnost a důvěru veřejnosti, to je to, o čem mluvím, o tom mluví ty mezinárodní dokumenty. Pokud je veřejný žalobce vystaven nespravedlivému útoku ze strany médií, má právo spornou informaci korigovat prostřednictvím prostředků národního práva. A samozřejmě pak jsou také, mohou být velké případy, kdy dochází k šíření některých nepravdivých informací o osobách, okolnostech případu, a tam už je žádoucí, aby informoval veřejnost šéf toho konkrétního úřadu. My jsme mnohokrát diskutovali v justici, jestli je pro justici vhodné, aby informace předávali tiskoví mluvčí, anebo před veřejnost přistupovali sami státní zástupce. Já jsem byla vždycky zastáncem toho, že informaci má podat autentickou informaci státní zástupce, který ve věci rozhoduje, který je za ní odpovědný. A i když se podívám do zahraničí na informování o velkých věcech, když se podíváte to, co můžete v našich médiích shlédnout, letecké neštěstí, teroristický útok, trestné činy, které jsou velmi závažné, pamatuju si, už je to také delší dobu, ale velmi intenzivně informovala rakouská justice o případu zneužívání nezletilých dětí. Nikdy tam nebyl tiskový mluvčí. Můžete si všimnout, že vždy vystoupí buď prokurátor nebo státní zástupce, který se tou věcí zabývá, a v takovýchto závažných věcech, těch teroristických útoků, informuje ta autentická osoba, nikoli anonymní tiskový mluvčí, který není prokurátorem, státním zástupcem nebo soudcem. Je to také o tom, že ta osoba má garantovat právě to, že ta slova, která říká, jsou autentická slova, nejsou zprostředkovaná, a má to posílit důvěru veřejnosti v konání toho konkrétního člověka. A samozřejmě celé instituce. Tady to je. Jsou limity. No a můžete si položit otázku, proč státní zástupci někdy nejsou aktivnější při informování veřejnosti. Samozřejmě na jedné straně jsou zákonná omezení. Zákon přesně říká, tady když se na to podíváte, co státní zástupce smí a co nesmí. Musí dodržovat samozřejmě zásadu prezumpce neviny a má některá další omezení. Pak může také způsobovat ten nedostatek informací obava z následného zpochybnění, mě sama, instituce, informace, vznesení námitky podjatosti, s tím se také jsme se potkávali a budeme potkávat, podání žaloby na ochranu osobnosti, kdy obviněný, obžalovaný podá na státního zástupce či soudce žalobu na ochranu osobnosti. Samozřejmě tím primárním cílem je, aby se domohl vyloučení toho státního zástupce nebo soudce z té věci. Pak samozřejmě někdy jsou to i útoky ze strany obhájců a obviněných. No a pak je to také ale obava, nedostatek zkušeností a neschopnost unést roli. A to je taková ta teze, klid mi zajistí, pokud nebudu poznán. Pak se mám ale věnovat jiné práci, než je poslání soudce a státního zástupce. V tomto prostoru, o kterém jsem mluvila, je to o to složitější, že tady vidíte, každý může věřit čemukoli, a v poslední době, to je takový zajímavý fenomén, jsem slyšela i o právu na lež. No, že na internetu existuje právo na správnou informaci, ale také na lživou informaci, a každý si vybere. No tak nesmíme zapomínat ani v tom internetovém prostoru, že svoboda slova není absolutním právem. Že to je právo, které také má své limity a končí tam, kde zasahují do jiných práv dalších subjektů. A
Samozřejmě i ty útoky, které směřují směrem nebo se dotýkají i instituce a státních zástupců, mohou být někdy pouze neetické, ale mohou být taky někdy už za hranicí, to znamená, mohou naplňovat znaky trestného činu. Tak to, co justice pozoruje posledních možná 5-7 let, je také takzvaná mediální prezentace obhajoby, nebo někdy se mluví o mediální obhajobě. Je to nejčastěji právě u veřejně činných osob, ale samozřejmě internet, který umožňuje komukoli prezentovat k velké části populace jakoukoliv informaci, umožňuje i tu prezentaci veřejné obhajoby. Takže si všimněte, policie zahájí trestní stíhání v nějaké věci a už vedle sebe vidíte informace, které na jedné straně je ta strohá informace justice, zahájili jsme trestní stíhání proti třem osobám pro trestný čin ten a ten. A z druhé strany vidíte vyjádření, široké vyjádření obviněného nebo obhajoby o tom, jak to bylo nebo nebylo, oč tam jde a že se vlastně nic nestalo. Těžká pozice policie i státního zástupce, který na to nemůže reagovat a nemůže vést dokazování v přímém přenosu na internetovém poli. No, prostě i s tím, ale musí justice umět pracovat. Proč se zvenku může zdát, že justice často nefunguje a může ztrácet důvěru? No, protože také justice, jak jsem řekla, v mnoha věcech, důležitých věcech, vede řízení podle veřejnosti nepřiměřenou dobu. Já z některých délek trestního řízení také nemám úplně klidné spaní. Některá mediální vyjádření soudců i státních zástupců mohou poškozovat důvěru a poškodili v minulosti důvěru veřejnosti v tyto instituce. Neschopnost odůvodňovat své kroky. Najednou se vám ten člověk, který je před vámi a je soudcem či státním zástupcem, jeví naprosto nevěrohodným. Pochybujete o jeho odborné erudici. Samozřejmě ne každý den se mediální vyjádření povede, ale pokud vidíte opakovaný nedostatek, tak začnete si říkat, proč tam ten člověk je. Je vůbec jako schopný a způsobilý vykonávat tuto pozici. Pak jsou to, a to bych řekla, že úplně ta nejzásadnější věc, jsou to rozhodnutí, která jsou nepředvídatelná, překvapují nejen odborníky, ale překvapí laickou veřejnost, jsou mimo obvyklou rozhodovací praxi, vyvolávají pochybnost a samozřejmě pak se veřejnost začne ptát na motivaci. Proč? Proč došlo k takovému excesivnímu rozhodnutí? Proč ta věc neskončila tak, jak se podle dosavadní judikatury předpokládalo a dosavadních postupů? No a na prvním místě si odpoví úplatek, klientelismus, až na, úplně na konci je, že by i ta laická veřejnost připustila, že tam seděl hloupý člověk, který byl v té chvíli zrovna soudcem či státním zástupcem, to znamená, neměl dostatek odborné erudice a proto rozhodl excesivně. I když to může být ten pravý důvod, tak to, co si ta veřejnost pomyslí na počátku, a to si můžete zase udělat mezi sebou takovou anketu nebo si odpovědět sami, tak první, co spiklenecká teorie, úplatek, problém, nikoli nestranné rozhodování. To, že často média neumí podchytit informaci a neumí mnohdy podat divákům srozumitelný příběh o zločinu a trestu, to je také zapříčiněno tím, že informují o velmi složitém problému. Na to potřebujete taky nějaké vzdělání, potřebujete v tom oboru být po určitou dobu, potřebujete informace. Právě složitostem v právu často novináři nemohou ani rozumět, pokud jim justice není ochotna to vysvětlit. No a pak přenášejí jenom tok slov. A teď se tady podívejte na titulky, když je ráno, sjíždíte. A já také. Tak, vidíte dva novinové titulky. První byl v právu, jsou to tištěná média, druhý v Lidových novinách. Ten první, sami si zase můžete říct, co si byste si představili, ráno si takhle přečtete ten titulek a teď si představte, co tam asi bude napsáno. Tak pod tím prvním titulkem byla strohá informace, že vrchní státní zástupkyně v Praze
sdělila krajským státním zástupcům v jejím obvodu, to je těch 6 krajů, aby jí předali analýzu ohledně aktivity státních zástupců v řízení před soudem, protože tuto analýzu potřebuje při rekodifikačních pracech ohledně trestního řádu, tedy je potřeba zjistit, jestli se má přidat povinnosti státním zástupcům, aby projevovali více aktivity v řízení před soudem, anebo současný stav je adekvátní. To by nikoho nezajímalo, že jo? To je suchá záležitost, kdo by to čet. Ale s tímhle titulkem to bylo daleko zábavnější. A ten druhý titulek, představte si 23. prosince, taková jako předvánoční atmosféra, kdo nemá dárky, ještě schání dárky, všichni jsou v takové jako pohodě. A najednou vidíte přes celé Lidové noviny, zatýkat můžeme i Bradáčová dvojtečka, zatýkat můžeme i o Vánocích. No všichni si koupili ty noviny, protože se chtěli dozvědět, koho zatkneme o těch Vánocích. A dole pod tím byl takový nezáludný rozhovor předvánoční, kde jedna z těch otázek byla, a jak pak je to třeba takhle o Vánocích, o Štědrý den nebo na Nový rok, když se spáchá trestný čin a ten státní zástupce je teda doma nebo není doma nebo jde na to místo činu nebo jak to je. Já jsem říkala, to je jako obdobné u jiných profesí, které musí držet dosah, je to jako u lékařů, že jo, taky se může něco stát. No a tedy samozřejmě státní zástupci pracují i o Vánocích a o Nový rok, pokud tedy dojde k nějakému kriminálnímu činu, kde musí na tom s policií participovat. Zatýkat můžeme i o Vánocích. A teď si sama jo, na sobě si na tohle vzpomenu ráno, podívám se na ty titulky a řeknu si, dobře, u justice ty titulky umím rozklíčovat, protože v tom žiji. Ale o těch jiných oborech se vlastně dovídám jenom z těch titulků a řeknu si, jak málo se dozvídám, a možná, že se taky nedozvídám vůbec nic, pokud si nepřečtu ten text. No a to je ten problém právě s tím, že nic není zábava, jenom zábava. A pokud chci informace o justici a pokud si chci udělat pravý obrázek, tak potřebuji znát potřebné informace pro to. No a já tady jsem i pro tu důvěryhodnost se neomezím na tuhle anketu, naopak, vzala jsem vám tady několik odpovědí, to je anketa i rozhlasu. Byly tam dvě otázky. První otázka byla, jaký signál městské státní zastupitelství v Praze svým počínáním vyslalo směrem k veřejnosti, dotýkalo se to rozhodnutí ve věci kauzy označované mediálně jako Čapí hnízdo. A teď samozřejmě řada osobností, justice i mimo justici, odpovídala na tuto otázku. Můžete se tady podívat, kdo jste nečetl, já jsem vybrala představitele justice, kdo jste tu anketu neviděl, kdo jste trošku vnímal ten přenos té informace. Tak ano, já musím říci, a řekla jsem to i v několika rozhovorech, že tento způsob informování, které bylo nedůsledné, nepřesvědčivé, nepomohl důvěře, ale pro mě bylo velmi důležité i v té chvíli, i ta kritika na jedné straně, ale i to, že městský státní zástupce se nesnažil to rozhodnutí negovat, respektive nesnažil se odpovídat s tím, že to rozhodnutí nepadlo, že to rozhodnutí neexistuje, že není. Bylo. Státní zástupce rozhodl, ale pak bylo velmi obtížné. A to samozřejmě vyžadovalo nějakou zkušenost a to nebylo úplně přesvědčivé. V okamžiku, kdy byl konfrontován městský státní zástupce s otázkou, ne nikoli, jestli bylo rozhodnuto, ale s otázkou, my víme, jak bylo rozhodnuto, jak se k tomu vyjádříte, tak potom nastal ten okamžik, kdy se začaly vysvětlovat hierarchické vztahy uvnitř státního zastupitelství mezi jednotlivými stupni a probační oprávnění vedoucích státních zástupců a tam, jak si nastal chaos. No a na to reagovali, říkám, tady jsem vybrala některé, bývalého ministra spravedlnosti, předsedkyně Nejvyššího soudu, bývalou, bývalého ústavního soudce, místopředsedu Městského soudu v Praze, to znamená osobnosti, které mají nějaký vztah k justici, nebo měli vztah k justici, vidíte. Tomáše Sokola, advokáta, Karla Šimku, soudce Nejvyššího správního soudu, to znamená ty, kteří se zabývají a mají vztah k justici, i k trestní justici.
Eliška Wagnerová, bývalá předsedkyně Nejvyššího soudu, někdejší ústavní soudkyně. Ty komentáře, respektive ty odpovědi, vyznívaly podobně. Nebylo to přesvědčivé. No, a to je samozřejmě i do budoucna pro státní zastupitelství jasný vzkaz, že i tady musí napřít do budoucna svou pozornost pro to, aby v takovýchto situacích představitelé státního zastupitelství zvládli podat tu informaci přesvědčivou. To, jestli, jak už jsem tady řekla, se s obsahem toho rozhodnutí většina ztotožní nebo nikoli, to je věc jiná. Ale ta informace musí přijít jasná, přesvědčivá a srozumitelná. No a platí samozřejmě, že jakkoliv je spravedlnost pro každé společenství nesmírně důležitá, sama o sobě nestačí. Předně se představa spravedlnosti musí opírat o jistou základní důvěru mezi lidmi a to platí i ve vztahu k justici. To je to, o čem jsem mluvila, že tedy úspěch, důvěra v každého jednotlivého státního zástupce je součástí důvěry v instituce. No a pokud budeme do budoucna sjíždět jenom titulky, pak si nesprávně odpovíme i na otázku, jak dlouhé je trestní řízení, ani na počet zprošťujících rozhodnutí. A pokud nebudeme používat kritické myšlení, tak nám zbyde ta kartářka. A ta ale stojí za 10 minut 200 korun. A to není můj výmysl, ale když přijdete na Lidové trhy, kdo tam někdy chodíte, tak tam vidíte stan, tam je napsáno kartářka, co vás čeká a nemine, 10 minut 200 korun. A tam je fronta. A já si vždycky říkám, co jim tam ta kartářka může říkat. Ale pak nám zbyde asi jenom ta kartářka. A to, co bych ještě chtěla říct na závěr, že kývání hlavou není prací mozku. Já vám děkuju. Takže nejvíce lajkovaný dotaz z aplikace nebo ze stránky BestTalk byl dotaz, zdali zvažujete nebo v budoucnu nevylučujete kandidaturu na prezidentku České republiky. To bývá ale až poslední otázka, jo? To nemůžete jako první, ta bývá v rozhovorech až poslední. A já na ní samozřejmě odpovím stejně, jako na ní odpovídám. Já jsem státní zástupkyní této země, vrchní státní zástupkyní, této profesi se plně věnuji, této funkci se plně věnuji. Nechci a nebudu a nepatří sem jakékoliv spekulace. A všichni se mě ptají, až už nebudete vrchní státní zástupkyní v Praze, co budete dělat. Až ta chvíle nastane, pak se rozhodnu. Tak další dotaz teda ze začátku. Kdy jste se rozhodla pro dráhu státní zástupkyně, jestli už to bylo tady ve škole, když jste tady studovala, nebo někdy později? Když jsem sem přišla do této místnosti, tak přesně asi takhle v půlce jsem tam psala esej z politologie v této místnosti. To si pamatuji docela dobře, byl to první ročník a tam jsem se rozhodně nerozhodla, že budu státním zástupcem. Já jsem věděla od začátku, že chci být aktivní ve veřejném právu, že chci dělat veřejné právo. Ale jestli to bude právo ústavní, trestní, správní, to jsem úplně takhle nastaveno neměla. A to, že jsem se začala věnovat potom trestnímu právu po ukončení fakulty, to bylo skutečně rozhodnutí někdy ve čtvrtém ročníku, kdy přicházely na řadu takové jako ty speciály, to znamená, jako jste si vybírali ty předměty, které, na které jste se chtěli do budoucna soustředit, ale to neznamenalo, že jsem jako opouštila i výběrové předměty na právo soukromé, ale věděla jsem, že chci dělat potom trestní právo. A protože jsem se tak nějak jako zhodnotila zcela realisticky, která strana mi bude více sedět, tak jsem si zvolila kariéru státního zástupce a jeden můj kolega dnes působící v Ústí nad Labem, kdysi při výběrovém řízení, kde už jsem seděla a vybírala jsem ho do pozice státního zástupce na otázku, která je obligatorní. Jo, já jsem si vždycky říkala, to je taková zvláštní hloupá otázka, proč chcete být státním zástupcem, jo? Tak proč budou ty lidi říkat, že chtějí být státním zástupcem, taková jednoduchá. Pak jsem si uvědomila, že ona úplně ta odpověď nemusí být jednoduchá, může vypovídat o mnohem.
A tento kolega kdysi mi řekl na tuto otázku, kterou jsem mu položila, víte, já v tom zápase fotbalovém se cítím být víc útočníkem, ne obráncem ani rozhodčím. Tak myslím, že to byla přiléhavá odpověď. Teď dotaz, čím si vysvětlujete ostrou kritiku Marie Benešové směrem k vaší osobě? To já vím moc dobře, proč to je. A k tomu odpovím jediné. Já myslím, že institucionální změna státního zastupitelství a jakékoliv změny státního zastupitelství a vůbec trestního práva jsou natolik vážné otázky, abychom se oprostili a začali prostě diskutovat velmi věcně a k takové věcné debatě já jsem kdykoliv připravena. To je vše. A jak narušují, nebo jestli vůbec, kroky prezidenta České republiky důvěru v právní stát? Tak na to si přece odpoví každý. Na to si každý odpoví. Já nechci z toho utéct, ale řeknu vám jeden příklad. Samozřejmě, že každý má nějakou odpovědnost a nějak cítí instituci a vnímá instituci, ve které pracuje. A my si zase tady ale musíme uvědomit, že my pro té přetržce velmi dlouhé tady justici, teď tu novodobou, ta justice nemá žádnou historii, 30 let není žádná historie. Ty justiční instituce, ať je to státní zastupitelství nebo soudy, jsou velmi mladými institucemi, přestože podle mého názoru emancipovanými, tak ale velmi křehkými. A samozřejmě o to víc, jak ta instituce je křehká, tak jí může tu a tam takový výrok ublížit, může ho vnímat jako poškozující výrok. Záleží na právní kultuře. Jo, do toho patří i do politické právní kultury, patří samozřejmě i vyjadřování se o institucích a myslím, že to víme všichni. Potom, když jsme se tady bavili o nějakých nenávistných projevech na internetu nebo celkově vyjadřování na internetu, tak jestli se podle vás daří orgánům činným v trestním řízení efektivně vyhledávat a případně prošetřit nenávistné projevy právě na internetu? Tady má policie velkou rezervu a vyhledávat trestné činy na internetu je samozřejmě ta, já řeknu, kybernetická kriminalita, respektive kriminalita, která je páchána prostřednictvím internetu, klade na policii úplně nové nároky a požadavky. Je to jiný způsob vyhledávání trestných činů, jiný způsob zajišťování důkazů. Na jedné straně ten elektronický důkaz z toho prostoru nikdy nezmizí, ale zase tato kriminalita nezná žádné hranice, nezná suverenity států. Je to veliký problém s identitou pachatelů trestných činů, která se dá zastřít způsobem, jakým policie doteď vlastně nepřicházela s ním do kontaktu. Takže tady má policie velkou rezervu, do budoucna to bude muset napravit tím, že v policii se bude muset objevit daleko více specialistů, kterým bude přirozené pohybovat se v prostoru internetu, vyhledávat tam trestnou činnost, analyzovat ji, prokazovat ji. A to ta policie ale ví. No, takže já myslím, že tady je velká rezerva, že tam je velké procento latentních trestných činů. Potom tady byly dva podobné dotazy, jestli je na místě vzdělávání státních zástupců v oblasti prezentování jejich rozhodnutí, nebo jestli by státnímu zastupitelství jako takovému pomohlo lepší PR. To je to, o čem jsem tady mluvila, samozřejmě to řeší justice. Jako jednu ze součástí vidíte, různé instituce používají různé nástroje. Když se podíváte na Twitterový účet ústavního soudu, tak já bych řekla, že to velmi profi dělané a záležitost. Nejvyšší státní zastupitelství zvolilo také tuto cestu. Některé jiné úřady to nepovažují vlastně za vlastní způsob prezentace informací. A to vzdělávání, no samozřejmě, ale to neplatí jenom o komunikaci s médií, to platí obecně. Myslím, že v tomto světě už nemůže stačit to, že se jednou vystuduje vysoká škola a pak z toho člověk dožije. Jo, to vzdělávání musí být součástí našich životů po celý kariérní růst a po celý výkon našich profesí, a to neplatí jenom pro právníky. A samozřejmě to platí ve vztahu k tomu internetu, protože já tady jako vidím handicap, když se potom potkáváme s osobami, které se dopustí nějakých deliktů v prostoru internetu, hlavně verbálních, tak jako by si neuvědomovali, že tento prostor má také svá pravidla, respektive se na něj vztahují ta pravidla z toho reálného světa. A
že vlastně i ty poškozené osoby se velmi diví, komu důvěřovali, jak se vlastně na tom internetu pohybovali, jak snadno se stali poškozenými. A je to také o tom, že vlastně určitá část ty starší generace vůbec neprošly žádnými informacemi o tom, jak se v tomhle prostoru chovat. A ta nejmladší generace ale jimi bude muset projít, tak aby už prostě děti od základní školy, přestože když se jich zeptám, jak se na ten internet dostali, protože když si zřizujete účet na sociální síti, tak musíte také zakliknout údaj o věku. Ale a ten věk velmi často ti nejmladší nesplňují. No a oni mi odpoví, no zalhali jsme. A já se ptám, a proč jste lhali? No proč jsme museli? Proč jste museli, protože bychom se tam nedostali? A na to já odpovídám, a proč si myslíte, když se stáváte poškozenými a komunikujete v prostoru internetu, že ten na druhé straně nelže, když vy jste zalhali tu první informaci? Jo, takže to jsou takové jednoduchosti, které podle mě ale jako musí do budoucna se stát samozřejmostí. Máte za to, že komunikace městského státního zastupitelství kolem zastavení trestního stíhání premiéra Andreje Babiše byla šťastná? Já jsem tady na to odpověděla, já ji považuji jemně řečeno za nešťastnou. No. Potom teda asi poslední dotaz, jestli nebude mít někdo z publika nějaký zajímavý dotaz. Jaký je váš názor na oprávněnost nebo celkově na demonstrace pořádaných organizací Milion chvilek pro demokracii? Tak já jsem státní zástupce, samozřejmě mám v tom vyjadřování určité limity a já k tomu řeknu zase jedno. Já jako projevy občanské veřejnosti vnímám jako odpovědné projevy občanské veřejnosti, jako určité vnímání některých věcí, které považuje za citlivější, přesně jak jsem řekla na začátku, jak mi včera řekl jeden student, když se společnost chvěje. To je můj komentář. Tak já se zeptám, jestli ještě někdo z publika má zajímavý dotaz, který ještě nezazněl. Ne? Zvládnete to? Mluvit? Dobrý večer. No, vidíte. Zajímavá otázka, to je přesně otázka profesní etiky. Kde ty limity nastavuje dokonce na jedné straně až kárný senát, který vlastně potom vymezuje, které jednání už je kárným deliktem, to znamená, je někde už za tou hranou, i čisté profesní etiky, už je neetické jednání, ale už je jednání neetické a současně naplňující kárné provinění. To je z jedné strany. Tam vám řeknu příklad, kdysi už je to mnoho let, ale samozřejmě ta věc je dohledatelná, protože ta rozhodnutí jsou zveřejněna, se státní zástupce účastnil soutěže Miss Mokré tričko, ne jako soutěžící, ale jako porotce. A jaksi vyvolalo to, ale ne úplně jako stoprocentní přesvědčení v řadách státních zástupců, že by to bylo něco neetického. Dneska s odstupem, a nevím, možná 15 let, netroufám si říct, ale víc jak 10 let to bude, o tom nikdo nepochybuje, že to bylo neetické. Jo, takže i to se vyvíjí, bylo to kárné provinění. Tady se to hodnotilo jako kárné provinění, padl tam rozsudek kárného soudu odsuzující a jo, teď tam bylo ještě takové to vysvětlení, že ten státní zástupce si musel být vědom, že tam jaksi neposuzuje pouze krásu zahalenou, ale v soutěži Miss Mokré tričko taky krásu odhalenou. Jo? A to je jaksi už nepřijatelné. Já jsem dostala kdysi a etická komise Unie státních zástupců dotaz od kolegy, zda považuje vůbec vlastně to těleso té etické komise za etické, když se bude účastnit jenom vědomostní soutěže v televizi. No a my jsme říkali, no když budete znát odpověď na všechny otázky, tak ne. Ale když nebudete vědět nic, tak co si ta veřejnost pomyslí? Tak tam nešel. Ale byl to velmi zajímavý dotaz. Jo, takže ty limity stanoví na jedné straně kárný senát,
etické komise, to znamená ti, kdož taky mají, a dnes už podle etického kodexu, nově vystavěného etického kodexu Nejvyššího státního zastupitelství, k němuž se připojily všechny úřady státního zastupitelství, tak jsou tam nastaveny mechanismy konzultací o jednáních, tak aby v rámci té soustavy se zajistila nějaká jednotnost při pohledu na tyto věci, řešení problému profesní etiky. Ještě nějaký další dotaz? Tak tam vzadu. Já vám to řeknu, důvěryhodně, přesvědčivě, srozumitelně. A doufám, že se to podaří, ať už to rozhodnutí bude jakékoliv. Tak ještě jednou poděkujeme paní doktorce za přednášku a my vás zveme na další přednášky našeho festivalu. Já vám přeju, ať se vám hodně daří. Díky.